Vazodilatační, hojivý a regenerační účinek nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie se pozitivně odráží i vlastně na zlepšení mikrocirkulace v centrálním nervovém systému, pokud vlastně ty aplikace zaměříme na oblast hlavy a oblast páteře. Tohoto účinku se využívá hlavně v rehabilitační péči u dětí s lehkou mozkovou dysfunkcí, s dětskou mozkovou obrnou, u dospělých postavech po cévních mozkových příhodách a u celé skupiny degenerativních onemocnění centrálního nervového systému různé etiologie, jako jsou například Alzheimerova demence, Parkinsonův syndrom, roztroušená skleróza a podobně. Lehká mozková dysfunkce u dětí, neboli lehká mozková encefalopatie, je postižení vlastně centrálního nervového systému dítěte během mimoděložního života, vlivem porodního traumatu, ischemii a tak dále. Základní léčbou je farmakoterapie zaměřena na výživu mozku a na zlepšení vlastně průtoku okysličené krve mozkem, aby se to, co tam se objeví patologického, mohlo rychleji zhojit, rychleji regenerovat, aby jiné části mozku rychle převzaly funkce poškozené části, aby došlo k regeneraci ještě ovlivnitelných částí. Protože lehká mozková dysfunkce se projeví celou řadu problémů. Poruch hybnosti se tam objevuje řada, poruchy soustředění, poruchy řeči, hyperaktivita, hypoaktivita a tak dále. U dětské mozkové obrny jde o poruchu centrální regulace hybnosti a vývoje hybnosti vzniklé z poškození nezralého mozku v rané vývojové době. To znamená teda před porodem, během porodu a brzo po něm. Může docházet opět celé řadě poruch, mentální poruchy, nervové záchvaty, smyslové vady, poruchy komunikace. Samozřejmě v popředí je vždycky porucha hybnosti. Právě k těmto poruchám hybnosti se vztahuje využití nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie, protože rozeznáváme formy spastické a nespastické u dětské mozkové obrny. Aplikace nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie a využití myorelaxačního efektu je výborná příprava před dalším cvičením a před další cílenou rehabilitaci. Takže určitě by to měla být součást komplexní rehabilitační péče. Mozkové dysfunkce u dospělého, ty zase vznikají většinou v souvislosti s nedostatkem nebo s poruchou cévního zásobení mozku a při degenerativních změnách v důsledku ischemie nebo autoimunních a toxických vlivů. Například po cévní mozkové příhodě, kde využíváme magnetoterapii v takzvané rané rehabilitaci. To znamená, je indikována magnetoterapie většinou po propuštění pacienta, kdy je zvládnuta akutní fáze nemoci a pacient přichází domů a zahajuje se okamžitě pohybová a jiná rehabilitace. Nízkofrekvenční magnetoterapie dosahuje tím, že přímo stimuluje neurony, tím, že dělá vazodilataci kapilár a prekapilár a tím pádem vytváří lepší podmínky pro mikrocirkulaci a přímou stimulaci nervových funkcí velice dobrých efektů. Čím dříve se nasadí, tím ty výsledky jsou lepší. U degenerativních onemocnění mozku a míchy jde o škálu nemocí, kde dochází k poškození a zániku neuronu a nelze prokázat zánětlivý, toxický nebo metabolický původ. Patří sem degenerativní onemocnění, které postihují převážně mozkovou kůru, Alzheimerova nemoc, Picova nemoc, degenerativní nemoci, které postihují převážně extrapyramidální systém, Huntingtonova nemoc, dále Parkinsonova choroba nebo syndrom, degenerativní onemocnění mozečku, onemocnění míchy, amyotrofická laterální skleróza a podobně. Celá řada těchto degenerativních onemocnění centrálního nervového systému vyžaduje v rámci
cíleně zaměřené léčby i komplexní léčbu rehabilitační. A tady vždycky můžeme aplikovat nízkofrekvenční pulzní magnetoterapii, protože může být zásadním přínosem v rámci celé rehabilitační péče pro postiženého pacienta. Magnetoterapie pomáhá pacienta zbavit se některých obtíží, některých symptomů nemocí a zkvalitňuje mu život a prodlužuje aktivní dobu, kdy příznaky nemoci nejsou tolik zvýrazněny. Při aplikaci nízkofrekvenční pulzní magnetoterapie na mozeček a mozek dochází k celé řadě změn, které vedou například k zvýšené sekreci melatonínu, k přesunu vápenatých iontů z nitra buňky do zevního prostředí, k zásadnímu vazodilatačnímu efektu. A všechny tyto efekty pozitivně působí, zpomalují, brzdí projevy degenerativního onemocnění a prodlužují aktivní život jednotlivých pacientů.